Můžete si je vyfotit. Já myslím, že to je ideální. Teď já se skočím. Teď ideální chvílka pro to, abyste si pořídili památeční fotografii. To, co teď uslyšíte, tak v podstatě jste ještě skoro asi neslyšeli. To bude naprosto, bych řekl, evropská premiéra. Zde na těchto prknech. Máme všechno? Jo, potlesk pro pana zvukaře! No a když máte všechno, tak jste slibovali to překvapení, tak ho dejte. Jež má pěknou víru, ten týnecký kostel, jež má pěknou víru, stojí nad dědinu milu, stojí nad dědinu milu. Ten týnecký kostel tam pod chlomem svítá. Ten týnecký kostel tam pod chlomem svítá. A tu svoju věžu zdávne mě dom vítá. A tu svoju věžu zdávne mě dom vítá. Tak většina stínečáků zná tuhle znělku z místního rozhlasu. Teď jste měli možnost si vyslechnout v celé své kráse. Autorem textu je místní písmák pan František Dočkal. Je to v podstatě taková hymna teenečáků a my jsme ji přijali a hrajeme ji při každém hlášení. Ale proč jsme se tady dneska, proč se tady teenečáci sešli a jak vidíte, že i na jejich tvářích jakási vážnost a zodpovědnost. Jsme tady nejenom kvůli setkání týnců v Týnci, ale jsme tady také proto, abychom oslavili jedno velmi významné výročí. A to je 30 let vzniku tohoto souboru. Tento soubor... Jo, potlesk! Ten vznik toho souboru se přímo váže na setkání týnců v Týnci. První setkání týnců v Týnci bylo taktéž před 30 lety v roce 1986 v Týnci nad Labem, abych to nepoplet. V Týnci nad Labem, bylo to v září a samozřejmě tomu vždycky, než se Týnci setkají, tak tomu předchází nějaká doba. Ve Velkém Týnci se zamýšleli, čím by prezentovali svoji obec. Přišli na to, že by bylo nejlépe prezentovat se nějakým folklorním souborem. A tehdy takové dvě hlavní duše toho souboru byly manželé Čechákovi. Jako první založili, nebo zakladatelé vůbec tohoto souboru, na tom začali nějakým způsobem pracovat a dotáhli to až k tomu září 1986, kdy měli první vystoupení, teenečáci. Vzpomínají na to, když jsme se bavili se zakládajícími členy, tak na to vzpomínají, jak v tom roce 86 stáli v tom Týnci nad Labem vedle slováckého souboru z Týnce u Břeclavi a jaký to pro ně bylo takový obrovský povzbuzení vidět, jak ten folklor lidi dokáže oslovit, jak je dokáže zbližovat a jaká je to krása šířit něco, co nám zůstává po našich
po našich předcích. Takže týnečákům se daří tady tuhle krásu šířit už 30 let. Zakládající členové, jak jsem říkal, byli manželé Čechákovi. Já bych teď pozval pana Čecháka, jestli by mohl sem za mnou. Pan Čechák jako zakládající vedoucí souboru, ale my tady máme i jednu členku souboru, zakládající, protože ono bez členů by to nešlo. A to by byla paní Michlová, jestli bych ji mohl poprosit, protože... Takže tohle jsou ti, kteří stáli, tedy jsou ještě živí a jsou zdraví a jsou zde s námi a stáli u toho, když ten soubor vznikal. Já prozradím ještě jednu věc, která každý to na čele úplně napsáno nemá, ale pan Čechák, já si to dovolím, u dámy bych si to netroufl, ale pan Čechák má 88 let a stále do souboru chodí, zpívá a se souborem prostě žije. Je to obdivuhodné a je vidět, že ta písnička a hudba, to je v podstatě dárce energie. To je něco, do čeho když se dáte, tak se vám to zase vrátí, jako taková úžasná vlna. Takže pan Čechák jede 30 let na vlně folkloru, ale on tady na mě gestikuluje, že chce také něco říct. Já bych ho poprosil skutečně o pár slov, jestli by mohl říct, co by popřál třeba týnečákům, já vám ho dám, co by popřál týnečákům do dalších let. Tak, děkuji tady panu Demkovi za uvedení našeho souboru. Opravdu je to před 30 lety, právě v tuto dobu jsme začali nacvičovat, protože jsme se dověděli od pana inženýra Žmolila z Týnce nad Labem, že chce celostátní setkání Týnců pravidelně konat buď každý rok nebo každé 2 roky. Já jsem to přivítal, až jsem byl činit zde ve Velkém Týnci v kultuře. A jak tam pojdeme? Týnec jediný je na Hané, Velký Týnec. Tak jsme si řekli, že tam pojedeme jako Hanáci. Ovšem my jsme neměli kroje, jenom moje dcera měla kroje. Tak jsme povypučovali kroje a jeli jsme tam. Program, to nebyl problém, protože já jsem ve škole znal svoje žáky, kteří dobře zpívají, recitují, hrají divadla a podobně. Tak jsme tam jeli a zároveň s námi tam přijel Týnec u Břeclavě s cymbalovou muzikou. Tady, myslím, není vůbec ten Týnec u Břeclavy přítomen. My jsme tam jedině my dva překvapili určitý pořadatele, oni honem přestavili pódium a my jsme vystupovali. A pak bylo krásné počasí jako dnes, ty kroje zářily krásně na slunci a poněvadž se to všem líbilo i účinkujícím, domluvili jsme se, že to budeme s tím pokračovat dále. A tak to bylo. Nakonec to dopadlo tak, že jsme uskutečnili víc jak 700 vystoupení, tento soubor. Ano, měli jsme taneční skupinu, pěvecký sbor, hudební skupinu, výpravěče a moje manželka dělala také ty nejmladší. Měli jsme hrozně velké úspěchy, protestovali jsme celou Evropu. Ano, no, tak to je. Tak vám předám. Já už to musím panu Čechákovi vzít, protože máme takový problém. My jsme připravili překvapení, ale ono na tom slunci nám to překvapení jaksi honem rychle ubývá. Takže já bych poprosil ještě stávajícího vedoucího tanečního souboru, pana Přemka Tajmra, jestli bych tady měl takovou trojici, 2 zakladatelé a v podstatě 1 pokračovatel. A teď bych poprosil pana starostu, aby týnečákům k těm jejich narozeninám a významnému výročí předal pamětní knihu
Taky gratuluju. Gratuluju. Tak. Tak a já myslím, že právě toho povídání a vzpomínání už v této chvíli bylo pravděpodobně dost. Takže ještě se předávají závěrečné kytičky, udělejte si závěrečnou fotku a soubor už je celý nedočkavý, už přešlapují, už se do toho chcou pustit.
Ze všetkých cestiček, ze všetkých cest, ktorú ja nejradši znám. Po slnku a v noce podlivá hviezd, vždycky mne dovede k nám. Kde zraje, že to náš ječmeň a chmel, než přende dožitý čas. Ja po té cestě bych tobě rád chtěl, každý deň vracet se zás. Šuhavská dědina, naša rodná, lásku se ti žádná neberovná. Pod svoje střechy nás do obětí, bereš jak matka dětí. Kdybych já v životě všetkýho měl, na tebe nikda bych nezapomněl. Šuhavská dědina, na tvojí hrad, vzpomínku vracím se rád. Ze všetkých dědin je ta jediná, kterou já nejradši mám. Ta moje mládí mě připomíná, těší mě, když bývám sám. V dálce mě zazvítá kostela věž a za ňou lesnatý chrom. Vzpomínko milá, ož přede mnou běž, tam, kde já chodívám dom. Šuhavská dědino, naša rodná, lásku se ti žádná neberovná. Pod svoje střechy nás do obětí, bereš jak matka dětí. Kde bych já na světě všetkýho měl, na tebe nikda bych nezapomněl. Šuhavská dědino, pod tvojí hrad, vzpomínku vracím se rád.
je každý rád. Včelky, husátka, děti, kuřátka, motýly a ptáci. A i ty poškoláci, ty se teprv podůhne na slunečkovém. Na světě je každý rád, když je krásný den. Na jaře, když kvete sad, na světě je každý rád. Včelky, husátka, děti, kuřátka, motýly a ptáci. A i ty poškoláci, ty se teprv podůhne na slunečkovém. Na světě je každý rád, když je krásný den. Spívíte mě vetyneční kohouti, spívíte mě vetyneční kohouti, ať se moje srdce moje nermutí. Spívejte mě veselou, na tu našu dědinu na celou. Spívejte pěsničku veselé, ať se moje srdce moje zasměje. Ztratil jsem já řemeň z gatí a košolo na úbratí, včel nemůžou dom jít. Pode mě žena být. Včel nemůže dom jít, pode ho žena být. Jaká by to hanba byla, kdyby žena muža byla, ach Bože jediné, snad musím zdědine. Ach Bože jediné, snad musím zdědine. Až však já vím, co odělám, travnico si na sebe dám, a nebo do seba, až budu obrat stát. A nebude se bát, až bude obrat stát. Tebe žena sebrat vešla a z nejakou na mě přešla, vítaja mě znovu, trošku do zadrohu. Vítaja ho znovu, trošku do zadrohu. Šle strýček Čásek jednou zvolna do pola a dívale se v dálce kolem dokola. A v tý frnk a nový knoflík od gatí oletěl jim a spadl v obratí. Mám já se zohnout, aby mě praskl břoch? Když jsi z ně oletěl, tak si tam boď. To bylo k večeru. Druhý den ráno strejček křičí. Te, svešeš Mariáno, jdi hned do pola a v obratí nandeš můj nový knoflík od gatí. Strýček se protáhle, jak kocůr na slaměnce, jak by jim v dožatý
Pane nosele věnce. Frolišo, nelež tam zas jako zdobo, mně se chce zívnuť, pojď mě otevřít hobo. Vtem vletí Mariána do dveří, jak bezdochá, a mává čím se strýcovi, zrovna ocha. Slyšíte, ten knoflík jsem našla, byl pod kuskem natě, a do rána k němu přerostle tady té gatě. Tož neplchý Mariáno, a nedrob mako, deť to by byl Joško zázrako. Ostatně, dí ty gatě do harmare ven, kdeže tak úrodná ta naša hanácká zem.
nás dom přiletí, každé na nás kročí letí, že se o nás dobře máme, každé nám to zalíbí. Máme kvasty, paní máme, to tajorinku máme, každé den jich pospáváme, žádnej z nás jich nešetí. Jenom jedna zem, která je domovem jediným. A já tu svoji zem ubráním proti všem, jí za nic na světě nevyměním. Krás daleký prošel svět a přece vždycky z nás vracím se k tobě zpět. Která je v srdci mém, jen jediná. A na tu moji zem ve světě vzdáleném mé srdce stále jen si vzpomíná. Vracím se k tobě zpět, Moravo má, lásko má jediná, milovat mě učí, tvé náručí. Thank you.